Tak dobrý den, takže já tady mám velké osobnosti. Martina Hrbáča znám, neznám tady tohoto strýce na levé straně, ale čul jsem, že to je výtvarník, že to je velký umělec, který dělal, prosím vás, co jste dělali. Vy jste prý dělali majstra Kubíka na, v té knížečce, jak to dělal Dušan Holý, tak ty kresbičky, mudrosloví. Tak je to, prozraďte. Velký kamarád Dušana Holého, že? Je to 14 dní, mě zpívá v Hodoníně na vernisáži. Už pravdě chlapec takový, no, no dojel nemocný a dojel a přitom a až zluboše se byli ti kamarádi, no taky odešel, no tak. A vzpomínáte si na tu knížku, jak to mudrosloví, jak to bylo? Dušan došel za váma a řekl, tak mě podně pomoct. Narychlo, jako to nevím, jako nevzpomenu si, no, tak on, jako říte. Maluje z nějakých umělců, ale kromě toho Jožinu několikrát, že mě namaloval. No, kreslí a to byla grafika tam, ty umělce grafické ulice takový. No, ináč je to pan umělec. My jsme si, jak jsme byli zvaní ještě z Petru, Juru Petru za Havla, na prezidenta Havla nás zvali na hrad. I bylo takové ty slavnosti podzimní. A tak my jsme spávali u pana Blaška. A řekli, že to bylo pěkné na hradě, ale u něho to bylo ještě pěknější. Tam mezi obrazama jsme spali. Hlavně to víno, co se tam nechali, to bylo dobré. No, tak víno se tam hodně bylo a ještě se tam hrálo, takže no, nechali to byla tam víno. Tak na zdraví. Vzpomínám na to moc. Hlavně, jak... Pane Blažek, zeptám se vás, prosím vás, vás se můžu zeptat, vy nejste ženská, kolik máte už roku? 84. Nebude včil. Vypadáte dobré, vypadáte dobré. A pijete? Kuríte? Nekuřím. Ale vínečko? Piju. Lubošek, Duša není ještě poslal litr slivovice dobrý, takový bude. No, ještě tam, no šetřím si. No, jinak víno popijem. A tvoříte něco ještě, nebo se? No, kurím už tak jako spíš to tak, no. Dávám to trošku do pořádku, něco už jak je v tento věku. On má strašně moc obrazů. Každý člověk. Na patra. Kolik jste jí namalovali za život těch obrazů? Počítáte to? Ne, to nejde. To je tisíce kresek, ale to jsou všechno jako to není. A vy jste dělali teďka výstavu, jste dělali teďka v Hodoníně, jste měli? V Hodoníně teď je tam do 28. října grafiky, grafické listy jako takové. A kde to tam je? Je to v galerii nebo? Knihovně v Hodoníně. Knihovna, nová knihovna, tak tam jako v topce knihovně. Tak se budeme podívat do Hodonína, Martine. Když tam pojedeme, tak se tam koukneme. Tak pane Blažek, já vám děkuju a přeju vám hodně zdraví a doufám, že za rok tady budeme zas při té vinečku. A já tady mám bručat, takže s váma ťukat nebudu. Tož vítajte. A tady jsou kamarádi, tady jsou Lučánky dvě. A tady je další majstr, umělec, textar. Aspoň jako památku budeme mít. Co pijete? Však burčák, já jsem ti připravil tady a ty si to nesl taky. No. Tak. Ahojte zatím. Děkuju.